znamenalo, že je to bolest lidstva, kdyby to... Miláčkové, nebude nic o tom řečené, protože cokoliv bude o tom řečené, tak si uděláte představu. To je to, co vám bylo řečené, že asi neuslyšíte to, co slyšet chcete, spíš to, co slyšet nechcete. Totiž, co se v poslední době hodně děje, nebude se s vámi mazlit. Přímo na rovinu. Mysl je tak variabilní, tak přizpůsobivá, že se sama přesvědčí, že to žije. A potom je dost těžko z téhle úrovně vyplout. Opravdu. Takže tady o těchto prožitcích ne, pak si děláte představu, protože nedá se toto, co tu bylo, ať se řekne ten prožitek, on se fakt opravdu nedá říct slovy. To se nedá říct. A kdykoliv se použijou nějaké slova, tak vaše mysl si udělá představu a po nějaké době se sama přesvědčí, že ten prožitek vlastně má miláčkové. Proto je vám říkané, dokonce byla jedna otázka, Marcelko, a jak to poznám, že to žiju? Samozřejmě, že bylo odpověděno, až se přestaneš ptát na to. Ale to je to, že to mysl zatím chápe, ale miláčkové, to je stav tak přirozený a normální. No nic se o tom nedá, miláčkové. Takže, miláčkové, prosím vás, stačí, když jenom budete ten pozorovatel, nebudete se třeba, já nevím, nebudete si nadávat, že jste se na sebe zapomněli, že jste zase přemýšleli o něčem jiném. V té chvíli, jak se to ve vás upomene, když je to nastartované, tak se to ve vás samo bude upomínat, sami to víte. Tak spíš pocitte vděčnost, že se to upomnělo, ne že stokrát za den zapomenu. Opak, stokrát za den se to ve mně. Je to najednou úplně jinak. To je právě opak. Když se haníte, je to právě perfektní. Čím víc se to častě upomíná, až se to potom slívá v další časové úseky. Takže tak, miláčkové. Pak, když je opravdu je tam prožitek sebe, tak to je věděno ze strany bytosti. Ta bytost se na to nemusí ptát, protože tak je. Samozřejmě může se ptát, když je to jenom záblesk, a pak mysl se ptá, bylo toto pravé, tak to už je něco jiného. Ale v té chvíli, jak vlastně bytost říká, třeba já to žiju, tak je to opravdu přesně. Že tam, kde to je žité, tak se nepoužívá to slovo já, protože tam není nikdo.